V Hornickém muzeu Příbram se v sobotu 3. prosince uskutečnil adventní koncert souboru Arytmie Praha Gambale a komorního smíšeného souboru Zdeňka Fouse. Smíšený sbor Zdeňka Fouse a naším repertoárem tedy byly převážně vánoční písně, byly to vánoční písně v úpravě pro ženský sbor a zároveň jsme se tam předvedli i s francouzštinou a přebrali jsme vlastně i nějaké písně, které jsou známé v originále v angličtině a my to zpíváme v českém jazyce. Tak všem bych chtěla popřát novém roce hodně zdraví, štěstí, radosti a spokojenosti, ať se vám splní všechno, co si přejete. Předvedli několik našich ne zcela typických koled, protože letos máme pohanský slunovrat Kračun, takže jsme si půjčili několik písniček Vlasty Rédla a Toma Kočko a taky jsme si vlastně půjčili Adiemus a několik takových dalších písní, které snad se divákům a posluchačům líbily. Nám se líbí moc. Máme adventní čas, čekají nás Vánoce, co byste popřála Příbramáku? Hodně radosti a otevřenosti všemu dobrému, co přichází. Veselý Kračun. Typickou píseň není vánoční, ale je eskimácká. Byla to písnička inspirovaná starými eskimáckými zpěvy, zpívaná v eskimáčtině. A druhou část našeho koncertu byly tři části malé jazzové mše od Boba Chilcotta. A zeptám se i vás, blíží se Vánoce, co byste popřála Příbramáku? Já nejen Příbramákům, všem lidem bych popřála, aby hlavně byli spokojení, aby byli zdraví a aby se měli rádi.